Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Vítám vás ve Slaném, začíná Šance. Jo, chci poděkovat za vaše dopisy, za vaše tipy. Přátelé, co dnes večer uvidíte? Podíváme se na to, co se vám v loňském roce v Šanci nejvíce líbilo. A protože prý se vám líbily zprávy, zvu vás do našeho newsroomu. Už více než 2000 obětí si vyžádali letošní zabíjačky. Za skinheady považujeme i některé populární osobnosti, prohlásil zástupce Rómů Dežo Lakatoš. Zároveň nabídl naší televizi i výhodnou finanční transakci. Nechcete dolary po 28? Podle výsledku našeho průzkumu dosáhla Šance téměř 100% sledovanosti. A teď podrobněji. Šokující zprávu jsme dostali od hlavního veterináře. Už 2000 obětí a doslova potoky krve si vyžádali letošní zabíjačky. Jen ve Slánském okresu doplatilo na svou důvěřivost 179 vepřů. Bohužel i z jejich strany často dochází k nepřiměřené obraně. Následující záběry jsou otřesné. Některým divákům se zdá, že se na obrazovkách objevuje stále více krve. Raději by dali přednost něčemu veselejšímu. Vůbec by měl v té televizi být víc randy. Rozumíte, že člověk, když to pustí od rána do večera, krev teče potokem, samej krvák, stříká to tam, řeže se to tam. Já když přijdu z práce a pustím to, tak chci, aby tam bylo trošku srandy. Já tu krev nemůžu vidět. Na popularitě některých skínů má podle Lakatoše největší zásluhu televize. V poslední době se dokonce šíří případy, že skinheadi propagují na obrazovce i své méně známé kolegy. Tohle to je náš, tady to nahoře, klavírista Zdeněk Kalhous. Zdeněk Kalhous je zajímavý tím, že je jediný z naší skupiny plešatý. My si z něj přesto neděláme legraci, že je mrzák a... chováme se k němu jako k sobě rovnému, že? Je to dokonce můj oblíbenec. Zdeněk Kalhous říká, že není plešatý, ale že chodí nahoře bez. A teď konečně jedna příjemná zpráva. Podle našeho posledního sociologického průzkumu dosáhla Šance nejvyšší sledovanosti v dějinách televize vůbec. Průzkum jsme provedli ve dvou namátkově vybraných rodinách a výsledek byl přímo šokující. Zatímco v naší rodině byla spokojeno 100%, u vladyků způsobil krátkodobý výpadek proudu sledovanost o 0,1% nižší. Přesto 99,9% nemá ve světě obdoby. A teď se podíváme do zákulisí, kde je připraven náš reportér Mirek Vladyka. Mirku, slyšíš nás? Ano, ano, slyším, Pepo, slyším. Mirku, co je v zákulisí nového? Tady je všecko v absolutním pořádku, nálada je zde skvělá, jak sami můžete vidět, účinkující jsou v maskérně, kde se líčí. Ovšem před několika vteřinami se zde schylovalo ke katastrofě a málem k dnešnímu představení vůbec nedošlo. Co se stalo, Mirku? No, došlo k takové velmi nepříjemné situaci. Během zkoušky se ze šaten baletu ztratila část oděvu. Mirku, a můžeš upřesnit, o jakou spodní část oděvu se jednalo? No, pochopitelně, Pepo, nám se jako jediným podařilo zjistit, že šlo o spodní díl spodního prádla, v podstatě o ten nejspodnější díl. A zasahla policie? Dopadli jste viníka? Viník byl dopaden, policie nezasahovala, ono to vlastně bylo takové nedorozumění, jeden z účinkujících si spletl šatnu a protože nosí stejný model, tak ten dotyčný kus oděvu omylem odnesl. Jednalo se, pokud by vás to zajímalo, o tento typ šohaj červené barvy velikosti XL, který nosí podle našeho tajného zdroje téměř všechny naše špičkové baletky.
A bude mít případ do hru u soudu? Podle našich absolutně přesných informací asi ne, protože vše se vyřešilo vlastně na místě, takže není důležité to rozpatlávat. Jiří Vymr ty trenýrky baletce vrátil, smutný, že už to nikdo neviděla a omluvil se. Takže Pepiku, pokud je to všecko od tebe, tak předávám slovo vám na jeviště. Mirek Vladyka, zákulisí. Já dostávám do sluchátek zprávu, že přichází Mirek Vladyka. Ano. Pepiku, slyšíš mě? Blíží, vidím, slyším. Pepiku, halo. Slyším tě. Pepo. Slyším. Pepo, kde jsi? Vidím tě. Je to já v tom chrastí. Mirek Vladyka je tady. Ano. Ahoj, Mirek Vladyka, dámy a pánové. Dobrý večer. Ahoj, Pepo. Ahoj. Vážení přátelé, já se na tohle místo v programu vždycky těším, protože Mirkovi se čas od času podaří ulovit nějakého človíčka, který umí neuvěřitelné věci. Vzpomínáš na toho chlapíka, co si přivedl, jak si dal na čelo kytaru, jo, jo. Nespadla, no. Telefonní seznam, nakonec si plácnul na čelo videorekorder, nespadlo to. No to byl pan Skupa z Brna, ten má v sobě ohromnou magnetickou energii. No to přeháníte, pánové. No přeháníte, to je, podívejte se, to není atrapa. No to asi 7 kilo, no. Že ne? To, originál mašinka. Co pak? Někam budete volat? Supermagnetické čelo. No a v minulém roce jsme také třikrát pozvali Danielu Maxovou a Pavla Kožíška. No, třikrát. Třikrát tady byli, no, třikrát mi něco provedli. Dobrý večer. Dobrý večer. Ahoj. Jsme tady nechtěli, jo? Dobrý příjemný večer. Dobrý večer. Co jste na nás nachystali, přátelé? Dneska se nemusíte bát. Dneska jsme si tak, aby byla dobře vidět, abyste ji měli vy stále pod svojí kontrolou, abyste ní stále viděli, připravili támhle tu obálku. A do té obálky jsme na začátku představení napsali předpověď toho, co se tady za chviličku stane. Jo, takže my... Cože? Tam je předpověď toho, co se tady za chviličku stane. A my vás poprosíme, abyste se tady s náma posadili, abyste nám ji pomohli hlídat. Takže držte nám palce. No to rádi, to rádi. To rádi. My jsme nikde přivázaný. Když nemusíme nic dělat a držet jenom palce. No, tak. Vás taky drobínek zaměstnáme, abyste to neměli tak jednoduchý. My tady máme balíček karet. Každá karta je samozřejmě jinačí. Mirku, já tě poprosím, zamíchej nám balíček, neboj se. Aha, no, jenom nám zamíchej balíček karet. Jsi minule byl v těch mučidlech. Já už se nebudu vůbec s karet s Danielou dotýkat. Tak a teďko dej vybrat jednu kartu. A já poprosím Pepa? O jednu, může ji vidět, a jednu kartu vybrat, tak prosím. Tak si vyber, Pepo, tuhle se tak. Ne, nedává hadět, jakoukoliv, naprosto jakoukoliv. No, tak to nevyšla. Tak tuhle třeba. A máme to říct, křížovou sedmičku, křížová sedmička. Vaše první karta, ano? Teď budete myslím, hádat, jestli to je křížová sedmička. Připevníme tamhle na tabuli, já poprosím, máme tady zeměkouli, abyste nás nepodezírali, že jsme domluveni, tak já požádám o spolupráci i vás. Já tady mám míč. Ve tvaru země koule. Hodím to kamkoliv mezi vám, kdybyste byl někdo tak hodný. Popadnul míč. Ne! Nebudeme hrát házenu, budeme kouzlit. Jinam. Ještě jednou, jo? Kamkoliv míč, popadnou, prosím vás. Nebojte se, to nic nedělá. Tam, ne, ten míč tam vůbec není, že ne? Prosím vás, je to míč ve tvaru země koule. Vyberte si jakýkoliv kontinent, jakoukoliv řeku, jakýkoliv stát, cokoliv a nahlašte nám to. Cokoliv stát, kontinent. Cokoliv. To je globus jako každý jiný, tam je to úplně stejné. Čechy. Takže napíšeme Čechy. A já vás poprosím, aby to nevypadalo, jsme spolu domluveni. Hoďte ten míč ještě na třikrát, takže teďka ještě jednou, kamkoliv, za sebe. Jednou, pozor. Dvakrát, já vás poprosím dozadu někam. Tak, dokoliv. A na třikrát ještě. A ten, kdo nám to chytne, tak nám poradí druhý údaj. Ještě jednou, kdybyste byla vedná, kamkoliv. Tak, kamkoliv. Vy jste byla tak strašně moc jedna. Já se vás zeptám, jaký máte svetr, kdybyste nám to mohla ukázat. Máte fialový svetr. Souhlasíte s tím, že to je fialová barva? Dobře. Takže napíšeme druhý, nebo vlastně třetí údaj je fialová barva. A já vás poprosím zase na třikrát. Někam kamkoliv za sebe. Tak, jednou, po druhé,
Dvakrát. A zpátky radšila se k nám. Třikrát. Uj. Nebojte se. Nebojte se nás. Můžu se vás zeptat? Už nepromluvím. Prosím vás. Máte doma nějaké zvířátko? Psa, kočku, prasátko, kanárka, rybičky. Máte doma něco? Psa doma máte. Pejska doma máte, jo? Takže je to pes. Já vás poprosím, do zeměkoulí můžete vrátit, abyste se jí nebála. Nebojte se, hoďte mi. Tak. Fantastický. A my si zkontrolujeme údaje. 4, to bude stačit. Máme 4 údaje. Máme křížovou sedmičku. Tu kartu jsme si... Vždycky maluješ. Uděláme si malou rekapitulaci. Takže vy jste si vybrali z karetní hry, kde každá karta je jinačí, je to tak? No. Libovolnou kartu. Jistě. Křížová sedmička. Mladý muž si zvolil Čechy na Globu, paní měla fialový svetr a vám se omlouváme, máte doma zvířátko, neříkáme, že je podobné tadyhle tomu, ano? Takže to byly vaše údaje, o kterých my jsme nemohli předem vědět. Té obálky se celou dobu nikdo nedotýkal, měli jste ji pod stálou kontrolou, takže... Tak. My to zkontrolujeme, rozpečetíme obálku a teďkon se podíváme, jestli naše předpověď, pojďte se, nebojte se, jestli naše předpověď bude totožná s tím, co jste měli vy. Takže, jaká byla karta? Sedmička. Byla to křížová sedmička, souhlasí nám to? Ano. Druhý údaj byl jaký? Byly to? Čechy. Čechy. Svetr byl jaký? Fialový. A to zvířátko je stejně ošklivý jako předtím. Do jedné šance přivedl Mirek tanečníka, který si nechal říkat Mr. Robot. Když jsme viděli, jak umí tančit, tak jsme vyzvali diváky, nabídli jsme jim, že si může kdokoliv, pokud bude mít zájem, zatančit s ním. Jste odvážný teda, já když už jste tady, tak se přiznám, že já bych teda nešel. Já vám sundám sáčko, nebojte se, zkusíte pár kroků. My vám pak zatleskáme za odvahu. Nikdo se vám nebude, doufám, smát, kdyby vám to nevyšlo. To je šílený, já bych taky nešel. Já to udělám tak, že já pustím robota, vy se budete koukat, budete to zkoušet, něco zkusíte. Schválně, abyste viděl, že to je hrozně těžký určitě. Tak jo, můžu. Vy nemáte trému? Se nedivím. Tak pozor. Píp. Look at that! Jistě jste všichni pochopili, že to bylo moje překvapení pro Pepu, protože Richard Mach nebyl žádný náhodný divák, ale tanečník. Já ho dneska pozval, on přijel s kamarádem a předvedl nám něco ze svého repertoáru. Richard Mach a Martin Pořízek.
se ukážu. Zdar, Pepo. Jseš dobré. Co vám to připomíná? Nic. Ten moment. No. Mně se to líbí, ale nepřipomíná mi to nic. No Rony, král míčku. Rony, král míčku? No. Jsi zešíl, ten kdyby tě viděl, jak ho předvádíš, tak tě přerazí. Do jedné šance přivedl Mirek dalšího mistra. Ten přišel s normálním obyčejným fotbalovým míčem a předváděl s ním věci naprosto nenormální a neobyčejný. Ano, pan Burza z Charalambos je původem Řek a bydlí v Brankách u Valašsko-Meziříčí. Může hlavičkovat jak dlouho chce a jak chce. V chůzi, v kleče, v sedě a v leže. To je dokonalý. Teda. Ještě. Tak já myslím, že nám to, pozor, že nám to stačí, tak. Já vám ještě musím prozradit, že pan Burzas je držitelem světového rekordu v hlavičkování do výšky. Ten rekord je 8,5 metru. Ukaž to nám nějaký vyšší balón, buď to tak hodný. Pozor, tak metr do lidí, jo? Ano. Hop! A hop! Perfektní. Pan Burza z Charalambos. Děkujem. Dámy a pánové, v loňském roce jste si v šanci oblíbili kategorii pěveckých dvojic a nám se nějakým řízením osudu či nějakým zázrakem podařilo vyrobit dokonce pěvecké trojice.
První pěveckou trojici nám překvapivě vytvořili tři zpěvačky. Eva Pilarová, Leona Machálková a Petra Janu. Leonka, oka moje, počemo. Ahoj, Petruš. A má prdu. Ty viděla Pilarku? Už tu dlouho nebyla. Ta preobjevila nový kontejner. Tak to. A chceš to, Lerku? Kontejner, říkáš, no, tak ta je v žitě teda. A jo. Tam je materiál. Taky jí to slyší, no. Jsi pěkně napakovaná. Jsem a fanáře. Není nad popelnici. Tady jak přijdeš pozdě, jak je to všechno přebraný. Ty lidi jsou jak kobylky. Pak popelnice, to je klasika, že jo, co si vem povídat. Ale je to přehlednější. Jo, jo. Chceš paštiku? Z kontíku? Hezky. To vypadá na nějaké evergreen, čověče. Tak toho vím, jak chytnou žlučník. Dámy, ale schválně, schválně, jestli poznáte, co to je. Přečti to, já na to nevidím. Elvis, čoveče. Elvis, tohle. Byl halej. Halej, a tohle? Chuckberry. Holkyně se nějak začínají rolovat fusekle, ne? To je velkým písmem, to můžu přečíst já. Little Richard. Jo, ty to uměli rozbalit. Hrajte starý rock and roll, jak Mr. Rock a Mr. Roll. Když tenkrát přišli mezi nás, samý žert a smích a špás, ale hráli, hráli, hráli o 106. Ruby, zuby, boule nepočítám, tomu vratkej krok na oku modrej rám. A podle měj jsem otal takhle malej pán, v rytmu do něj bouká jako na tým pán. Jen tak, bez důvodu jen tak, stepoval tam jako vzteklej rak, wow! A kdo ho štvá, tak mu dál na frak. Chléb o tvou kůrkách, táta můj děl, chléb o tvou kůrkách, tvůj je úděl, chléb o tvou kůrkách. Říkal táta můj, táta můj, táta můj. Já vím a znám to i z těch, je nespočet písní honosnější, jenže ty nepozvednou, mou ruši nepozvednou, proto hrajte ještě jednou. Půlka sálu je moje a půlka je tvá, a ten stůl se volnej zdá, tak pozor, patří ti sálu půl. Nešlap mě na sandály, ani když tu máme úzkej stůl. Můžeš mi košem dát a můžeš jít pryč, a můžeš mi ukrást od auta klíč, a můžeš mě trápit, dávno to znám, sandály mi stejně budeš čistit sám. Dej pozor, patří ti sálu půl. Nešlap mi na sandály, ani když tu máme úzkej stůl. Čítá, ta dívka go go, co je znám, má už to stojí vyčítám. Dívej rypy tam, dělej taky tam, jenom rypy tam, a to je jako tam, dám je taky tam, rock and roll.
Vážení přátelé, a než vám představím druhou pěveckou trojici, podíváme se na to, co se vám nejvíce líbilo v loňském televideu. Herecké okno. Co je to herecké okno, to vám nemusím vysvětlovat, to ví každý. Herec má v okno, neví, vypadnul mu text. To je příšerná situace. Nepřeju vám to nikomu zažít, to můžete text umět dokonale. Můžete ho umět tak, že jste schopni ho zopakovat od začátku do konce a zpátky. Ale stačí, aby vám vypadlo jedno jediné slovíčko a celý ten text se vám zbourá. Víte, mozek mrcha najednou řekne nedám. Nedám, to úplně vidíte, ten mozek, jak se vám chechtá a nedá to slovíčko a vy se můžete dřít, dělat co možný, vymýšlet si. Já, když mám okno, tak já furt dál povídám, já furt melu dál. To je taková obrana proti oknu. No pojďte se podívat, co se mně stalo v Prostějově, loni v létě, kdy jsme točili pořad Věčná hra. Mně vypadlo jedno jediné slovíčko a na tom se hroutilo celé moje vystoupení. To slovíčko je právě probíhá. Prosím. My jsme vypsali diváckou soutěž a hledáme nejvyššího muže, který je v Prostějově. Vstupní výška jeho byla 195 cm. To je výška, kterou má... To už vidím, že je konec. Už se prolomila podlaha pode mnou. To tady není, co to kecáš. Dej to čtu. Jiřinka, jak pomáhá? Dámy a pánové, než se družstva připraví na pátou hru, musíme vyhodnotit diváckou soutěž. Probíhá. Hledáme nejvyššího muže z Prostějova. A Petře, já ti předávám slovo. Teď už nevím ani, jak se jmenuju. To má pokračování, přátelé. Dámy a pánové, a než se podíváme na naši pátou hru, tak se podíváme na naši diváckou soutěž, která... Probíhá. To nejde. Budeš muset. Dámy a pánové, než přijde na řadu pátá hra, podíváme se na naši diváckou soutěž. Už i lidi se těšili, že pojedeme dál. Hledáme nejvyššího muže z Prostějova. Už vím. Počkej, zase ne. Lepší už to nebude, Pepo, lepší. Dámy a pánové, a než se pustíme do další soutěže, podíváme se, jak probíhá divácká soutěž. My hledáme totiž nejvyššího muže z Prostějova. Vstupní výška je 195 cm. To je výška Petra Salavy. Nechceme žádného prcka. Předávám slovo Petrovi. Takhle to mělo vypadat. A já bych vám teď rád představil některé z mých hostů. Jako první přichází herec Vinohradského divadla Petr Rychlý. Ještě nejsem hotový! To je tvůj problém. Petr Rychlý poprvé. Když u některé z žen zřím oči tmavohnědé, to se mi nepovede, abych šel spát. A v touze bláhové tmou bloudím po ulicích a srdce při polipcích z lásky chci dát. Pak nechám si zahrát písničku svou o štěstí, o lásce, o očích dvou. To ale musí být jen oči tmavohnědé, ty nikdo nedovede víc mít i rád.
Petr Rychlý po druhé. Proč obraz tvůj nedá srdci spát? Proč obraz tvůj bláznivě mám rád? Lásko má jediná dívko v modrém, jsi jen ty a zase ty a potom žádná víc. Tisíce žen okolo nás jdou, tisíce hvězd, které zapadnou, nad nimi září mi jen tvůj úsměv jediný. Dívko v modrém, buď mou. Petr Rychlý po třetí. Jen pro ten dnešní den stojí za to žít, jen klid svůj tichý mít a víc po ničem netoužit. Jen pro ten dnešní den a pro úsměv váš se život změní v sen, v ten den, kdy štěstí potkáváš. Nesmíš se ptát, co bylo včera, bude zítra, zas jen dnešek uchopit a pochopit, že nejkrásnější den je dnešní den. Jen pro ten dnešní den stojí za to žít, jen klid svůj tichý mít a víc po ničem netoužit, a víc po ničem netoužit, a víc po ničem netoužit. Pozvání do šance přijal také Jiří Sovák a vyprávěl nám tady o dětcích. Nejhorší jsou špekulanti. Ty, co si schovávají ten sexuální život až na potom. Ty, co říkají napřed kariéra, potom ženský. Tak opatrně. Ona je láska něco jako kalamář s ingoustem. Po čase vyskne, ať píšete nebo ne. My tam máme na Letní 9 takových špekulantů. Babi jim říkají nevybrkovaný dětkové. To je takový zvláštní šumavský termín. A oni o mně říkají, že jsem hypochondr, to se na oplátku, ale není to pravda. Já jsem upřímný dědek, v tom to spočívá. To mě celý ten vtip. Já jsem žil naplno mládí, teď žiju naplno stáří. Jak mi něco píchne, hned to hlásím. Žádný hrdinství nepředstírám. Ale oni tam chodí za těma mladýma holkama, vytřeštěný, krky modrý jako krocani. To jsou holky z kuchařské školy a oni mezi nimi furt čekají, kdy to začne. A vůbec se nenapadne, že už to bylo. Je tragédie. Abych vám to vysvětlil, oni tam za vodou mají děvčata kuchařskou školu a přes Letnou si to zkracujou do Davis, po těch schodech nahoru, že jo, a přes park do Davis. A to dětkové vědí, tak tam nahoře se popelejí. Tam ukazujou svoje peří. A tam taky jednou byl. A tak, ne, kvůli těm holkám, ne. Kvůli těm dětkům, to je tutovka. Ale jednou skutečně jsem tam byl kvůli počasí, poněvadž v Praze, jak víte, je vzduch akorát po dešti. 2 hodiny, pak se zase ty plyny zavřou. Tak jsem po dešti vyrazil, že jo, na ty asfaltové cestičky, to tam znáte, samý kaluže vody.
A přede mnou si to hasil jeden z těch nevybrkovaných dětků. Publikum neměl žádný, tak šel velice uvolněně, skoro poště, jak si toho. A jako z udělání zacvakly třivičky a taková 18letá dívenka přicupitela, pane. A dědek, jak slyšel kramflíčky, hned vyletěl do figury. Teď před ní blouže z pravý strany holka. Jsem si říkal, Ježišmarja, jak tohle dopadne. On vám ten dědek tu louži neobešel. On jí přeskočil s nasazením života. Samozřejmě, že to neušlajfoval. Se tam zapíl hubou do keře. Já ho vytahoval. To víte, já už taky nejsem žádný frajer, takže ono to chvilkama vypadalo, jako když spolu zápasíme. Lidi nás okřikovali, aby jsme měli rozum. Já dětkovi domlouval, ale tam jsem zjistil zajímavou věc, že proti ženským máme jednu obrovskou výhodu. A sice, že můžeme ještě těsně před smrtí ze sebe udělat blbce. To ženský nedokážou. My tam máme dokonce i schodaře, říkají ženský těm, on stojí na schodech a čeká až do holky ze školy. Pak mezi nima proběhne a nahoře kouká, která ho viděla. Jak on v 75. vyběh schody. Celá Evropa se dívá, jak on vyběh schody. Lidově se tomu říká vylízaná lebka. Ale nijak se nezlobím na ty svoje vrstevníky pro ten marný zápas. Se stářím se nedá, prosím, bojovat. Musíme respektovat, uctívat. Můžeme se držet ve formě, že jo? Chodit na procházky, cvičit a tak. A já mám na boj proti stárnutí jiný recept, svůj vlastní. Přestat žrát, začít jíst. Na Moravě prý se to nedá vůbec uchytit. Zvlášť, abych se přiznal, já mám už svoji dneska nemocnici, už dávno, já jsem nečekal, že se dožiju takhle velkýho věku. A tam nanosil zbytečně flašek vína. Až to už jsou ty dcerušky těch sestřiček, co jsem začal tam se kamarádi, tak to už jsou tam celý jejich, já tam furt chodím. Mám tam jednoho kamaráda doktora. Láďa se jmenuje. A to je takový můj napůl kamarád, napůl hrobník, co si budeme nějak namlouvat, že jo. A jednou v ordinaci jsem tam zažil zajímavou věc. Přivedli mu tam, no přivedli na půl, přinesli dětka 138 kilo těžkýho. A on nebyl velký. Já ho viděl proti světlu, já myslel, že ho koulej. Že proč se mu? Špatně dejchá. A ten Láďa je takovej cynik, povídá, no jo, starý to, nesmíte tak žrát. Tvoj doktore, co to říkáte za sprostý slovo? To vůbec neznám. Žrát. Já tlousnu i po vodě. A jo, tak to je tragédie ovšem. A co jste měl především k obědu? No husu. Ono, počkej, to husu. Stehno nebo prsa? Ale celou. Povídá, no jo. Vy se divíte, že špatně dejcháte a přitom zblafnete husu celou. Když to je jídlo pro 8 lidí. Pane doktore, teď je to dutý. Dámy a pánové, se svojí vzpomínkou na Beatles přichází Helena Vondráčková, Jitka Zelenková a Věra Špinarová. Sůnou věčně známou a neznat vín a napětí a jednou stát se vlídnou dámou.
čírtů. Znamená.
s láskou žít, líp jde s láskou žít, líp jde s láskou Jak vidím, u stolečku už na nedělní televizní debatu čekají pánové Izer a Dobrodinský. Prosím, pánové, máte slovo. Dáme si na začátek, já jsem přinesl na ochutnávku karbopur. Co to je, prosím vás? Vy to neznáte, karbopur? No, neznám. To byla aféra jak ostříš, přece, když to je aktivní uhlí a čistý líh. Počkejte, a to se dá pít, jo? Teď to musíte to uhlí z toho nejdřív odstranit nějak. Fór je v tom, že nemusíte, to se dá rovnou chlastat. Jako je to ostřejší, docela rádo to rve achilky, ale dá se to pít jenom po malých dávkách. Jo, tak takže... já si teda trochu ochutnám. No, ta barva, to je hrůza. Fuj, to je síla. To je co? Víte, jak se tomu říká u nás Kongu, když si dáte 6 panáků na ex? Ne. Bypass. Asi mu radši tyhle mikrák páč, ten nějak ostříš takový, takže já si... On už se vám to stejně schází, pan Želinic, koukám, dobrý polidny. Pan Klaus, ano, tak. Zase pajdá v ohůlci, asi. Nevíte, co dělal zase? Byl hrát tenis s kočárníkem. Jo. Ještě žiry dělal lukostřelbu. Kočárník bez očí, co? No. Jinak vy tady dneska, pane Halík, nebudete vůbec mluvit. A proč teda tady jsem? No, protože tady ještě bude Zeman, je na cestě, jo, ano. A kdyby náhodou si vjeli nějak víc do vlasů s Klausem, kdyby jsme náhodou potřebovali kněze narychlo, víte, tak se tady... No takhle. Kvůli tomu. Takže to je tohle. No a jsme všichni, takže pomalinku. No ještě, tamhle máte hosta, prosím. Kdy? Tamhle se podívejte, tam máte hosta. Ježiš, to je kameraman Miky Skan, co já budu zdravit sluhu, nebo co? Tamhle za ním se podívejte, prosím vás. A co tam je? A teď je tam pan Kalvoda, ne? Puh, já jsem si řekl, že to je bista Stalina, on tam vykukuje takhle. Ježiš, půjte dál, jsem fajfka, že jo. Pojďte tadyhle, jeho mluvím, ozete si. To teda... No já si ještě nalil do začátku, pánové, připravíme se. Začneme pomalinku, takže se připravíme hezky. Páč, tuhle debatu mám rád jako ostříš, už se na ní moc těším. Ježišmarja, pane Halík, co tu děláte? Vždyť jste lidovec a ne blbec, co to je? Prosím vás. Já jsem myslel, že to je teď v módě, víte, abych byl populárnější, tak jsem... No to takhle v Čechách funguje, to máte pravdu. Čím větší blbec, tím víc populární. Ale to je jako co svět světem stojí, to u nás funguje takhle. Jako příklad svém, to je Švejk, že jo, blbec. Zná každý, že? No. A tomu Klausovi to taky někdo poradil. Co? On je to chytrý chlap, že jo? No. Ale někdo mu poradil, jak jsou ty předvolební plakáty velký, jo? Billboardy, myslíte? No, tam taky, ale ty plakáty hlavně. Tak mu někdo určitě poradil, pane premiére, tvařte se jako blbec, budete víc populární. A ono to sakramensky vyšlo, ty volby, že jo? To fakt, jo? Starosti řádného občana jsou našimi starostmi, že jo? No, první kolo vyhrál na celý čáře, to je ještě pravda. Funguje to. Pojďte do toho. Pojďme do debaty, pojďme se zeptat, pane Želenic, otázka na vás. Jak si myslíte, že by se ODS měla chovat před budoucími volbami, aby ten poměr v parlamentu nebyl stejný jako po těchto volbách? Prosím. No tak já si myslím, že ODSK by měla s občany hovořit s rozumitelným jazyky. No to byste tam směl cintat vy zase, ale... To dopadne stejně zase, jak ty minulý, sakra neblích. To je opravdu, pojďme dál radši. Prosím, pane Kalvoda. Já si myslím, že a priori největší problémem je pokračující sledování politických stran. Důkazy máte? Samozřejmě. Včera v parlamentu za mnou běžela Borovice, v metru za mnou postával pan Tau, a v místech, kde 400 let stál Karel IV., stál Stanislav IX. Jo, to je ale... Já si myslím, že otázka...
Promiňte, že se vám do toho pletu, do té debaty, ale myslím si, že k tomu bych měl co říct. Já si myslím, ne, tady dostane otázka... slovo každý, jak ostříšt, můžete, prosím. Jasně, já bych jenom chtěl říct, že si myslím, že ta otázka těch tajných služeb se tady prostě v tom minulém čtyřletém období zaneb... Co pak, pane Černý? Ne, nic, pokračujte, já vás na to upozorňuji a sám do toho zahučím, že jo? Já bych chtěl říct, že ta otázka se pravděpodobně zanedbala a nyní tedy sklízíme výsledky toho, co se tady celou dobu... No, už se to krutí v pohodě, všecko. Obě dvě už je to vyrovnaný, prosím. Takže jenom bych chtěl říct, že to byla zanedbaná otázka ze strany vlády, myslím. Prosím, pane Klausi, to je spíše na vás. Prosím vás, to je falešné. Nehrajme falešné karty. Nehrajme falešné karty. Toto je falešná karta. Já jsem na to několikrát upozorňoval. Pojďme hrát, ale bez falešných karet. Toto zrovna je karta falešná, takže pojďme bez falešných karet, kule. No tak to je opravdu teda, to je reakce, jak ostříš tohle. Prosím. Říkám. Co jste říkal? Říkám, to byla reakce, jak ostříš tudli. Můžete mi, pane Černý, říct, co máte od začátku dneska s tím ostřížem pořád všechno, jak ostříš? To mi říkají v televizi 14 dní, ale Mikiska to vymyslel, jo. Že jsem jak ostříš. Jo. Víte, co je ostříš, ne? No. O dravý pták, že jo, já jsem taky dravý, jo, já když přijdu do Konga, tak první pivo mám vždycky já, že jo, takže jsem jako dravý, že jo. Teď ten pták úžasně vidí, že jo, jak ostříš, prostě, já taky, že jo, to je to samý. Teď další věc. Ten pták úžasně lítá, jo. Ale říkejte mi, že vy umíte lítat. A to říká Mikiska, že lítám po televizi, jak ostříš, jo. Takhle, takhle. A všechny ty funkce mu řídí jenom takhle malý mozek. Já ti dám ostříš, vole, Mikiska. Ještě se tomu tlím. Ostříš. No, to víte, že jo, co to je? Vám to zvoní nějak. Zvoní něco, no. Diskusní pořad české, tedy vaší televizi. Prosím. Uchlastal. Zeman se uchlastal. Což? Zemák. Jo, Zemák. Nejede. Otrava. Ostrava. V Ostravě, takže nepřijde. Dobře. Aha. Takže dámy a pánovi, Zeman dneska nepřijde. Já si myslím, že lepší tečku jsme si ani nemohli přát. Díky a příští týden opět. Naschledanou. Vážení přátelé, já mám pro vás takovou zkušební otázku. Byli všichni v Americe? Byli všichni v Las Vegas? I ty lenochu. Já tedy nebyl taky, že, ale vyprávěl mi Karel Gott, že jeho přítel Frankie Sinatra, když má dobrou náladu, tak baví společnost tím, že přijde k prostřené tabuli, uchopí cíp ubrusu, škubne s ním tak, že ubrus sletí ze stolu dolů a nepohne se jediná sklenička. Pánové, přinese mi sem stůl. Ono záleží na rychlosti, rozumíte? Důležitá je rychlost, s jakou ten ubrus seškubnete. Je v tom grif, já vám ho prozradím tedy. Podívejte, musíte uchopit ten ubrus až zde dole. Dávejte pozor, teď si ho musíte takhle složit, srulovat, teď si ho navinete přes palec, to je důležitý, a teď já to dělat nebudu. Aby to snad nevypadalo, že se opičím po panu Sinatrovi. Ale ukážu vám jiný trik. Můj trik. Takový, který nezná ani Frankie Sinatra. Dávejte pozor. Stůj, tohle svítání dá nám svůj žád. Stůj, zázrak jde k nám z oblaků, spásná záspa prsků.
jsou leniví, s nima se cítím fajn. Vím, tohle si tání dává nám Pánové, a mým posledním hostem je herec, výborný vypravěč Miroslav Donutil. Já se zastavím u jednoho filmu, a sice u natáčení filmu Dědictví a ne kurva hoši guten tak. Film s náma točila, jak jistě víte, režisérka Věra Chytilová. Velmi konfliktní režisérka. My jsme se skamarádili už první den, protože jsem mi říkal, o vás se říká, paní režisérko, že škrtíte herce a vy jste zatím srandovní tetina. A ona říká, kdo vám to říkal, vlastně vás? Já říkám, to mě nikdo neříkal, se stačí dívat, jak jednáte, ne? No to jsem ještě nevěděla, od té doby jsme byli kamarádi. A vždycky, když jsme skončili natáčení, tak jsme jeli do takové cukrárny naproti hotelu brněnskému, který se jmenoval Ampone, a tam měli spousta zmrzlin. A ona měla hrozně a má hrozně ráda zmrzlinu a tak si objednávala. Objednala si a říká, jednu astružinovou, jednu vanilkovou, jednu čokoládovou, jednu karamelovou, jednu stáčatelu, jednu bavkovou. No prostě namenovala toho strašně, teď ti to dali na ten talíř a já to zaplatil. Ale to by mě samozřejmě tak nevadilo, že jo? Já jsem to platil rád, pán má platit dámě. Mě štvalo to, co bylo potom. Ona si to přinesla ke stolu a začala frflat. Říkala, to vůbec není ostružinová tady. Má tak otřesnou chuť.
Pák ze švestek, nebo co? Nebo tady tato čokoláda, tady to je z nějaký náhražky, nebo co? To je tak příšerný. Říkám, co je příšerný, Věro, je to tvoje frflání, já už to nebudu poslouchat, mě to nebaví, já toto furt ještě platím. Aby ses neposral. Já jsem říkal, ne, mě to nevadí, že to platím, prosím, že to je jedno. Ale mě rozčiluje to tvoje frflání, proč pořád o tom musíš vyplácat? Já si budu vyplácat, co budu chtít. Tak já jsem říkal, já si budu taky dělat, co budu chtít. A už mě ruply nervy a vzal jsem ten talíř a plesklnul se mi ty zmrzliny na ten stůl. A to jsem neměl dělat. Ona se urazila, říká, teda to jsi mě neměl, on mi to připlesknul na stůl, no viděli jste to, to teďka připlesknutý všecko na stůl. Říkám, a běž si koupit sama a svoji zmrzlinu. To víš, že si koupím. A šla k tomu pultu a říká, jeden kopeček vanilkové. Děkuju vám. Tak a teď mi dovolte, abych se s vámi rozloučil písní. Je to trošku tristní, že se budu loučit písní, když je tady tolik zpěváků a jsou k tomu povoláni, ale já zahraju jenom takovej jeden cajdák italský. My když jsme jezdili s provázkem po světě, tak jsme si tam vždycky oblíbili nějakou písničku a jednou jsme našli jednu ukolébavku v Itálii, která byla o černé kočičce, která vklouzla pod postel se svým hebkým kožíškem, já ji pohladila, ona se odešla, nám se to líbilo textově. A tak jsme požádali našeho dvorního skladatele Miloše Štědroně, a on nám z toho udělal drupovku, což byl zpěvák, který tady tenkrát hodně frčel. Já už si moc nepamatuju ty slova, ale aspoň kousek toho, čím jsme se tenkrát bavili, vám zahraju. C'era una volta una gata che aveva una macchia nera sul muso e una vecchia soffitta vicina vicina poi lì sorrideva e se ne tornava su. Ma io ripenso, suonavo, la gatta faceva le quando se si era suonava. C'erano dove quando di c'è perché tu più sarai. C'era dove quando dice ricordare ma non lavorare perché più sarai mitore perché più sarai. C'era una volta una gatta che aveva una macchia nera sul muso e una vecchia soffitta vicina, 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 poi chi sarai mi tu perché più dove, quando sarai mi. Grazie! Dámy a pánové, dnešní šance končí. Těšíme se na vaše dopisy, těšíme se na vaše tipy. Přejeme vám, ať se vám všecko v roce 97 daří, ať se vám daří všechno, na co sáhnete. A nezapomeňte, že i vy máte šanci. A teď malá rekapitulace. Překvapení Miroslava Vladyky, Josef Skupa a jeho supermagnetická energie. Daniela Maxová a Pavel Kožíšek. Mr. Robot, Richard Mach a Martin Pořízek. Mr. Hlaviček, Burzas Charlambos a král míčků Rony. Pěvecké trojice vytvořili Eva Pilarová, Leona Machálková a Petra Janů. Helena Vondráčková, Jitka Zelenková a Věra Špinarová. Kategorii televideo se vám líbilo moje herecké okno.
A z mých hostů Petr Rychlý, Lucie Bílá a Jiří Korn, Jiří Sovák, Zdenek Izer a Marek Dobrodinský a Miroslav Donutil. Samozřejmě nemohl chybět Mirek Vladyka. A Pepa Dvořák. Děkuji.